Pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit, a to ze stejných důvodů. To řekl Mark Twain a my tuhletu myšlenku s Pavlušou Novotným podepisujeme. Vyprávíme vám příběhy, které se kolikrát vůbec nestaly, historii, kterou tak nějak trošičku přizpůsobujeme, někdy předvídáme budoucnost, která určitě nenastane. V každém případě, když ty politiky včas nevyměníte, pak se dějí věci, které dobře známe, a dlužno dodat, že ta historie, o níž jsem mluvila, se z toho zpravidla vůbec nepoučí. Přejeme vám dobrý den. Padouch nebo hrdina, tak se jmenuje náš podcast a přináší ho platforma Dataran. Čau. Nazdar, dobrý den. Pavlušo, v říjnu to bude 20 let, co na kambodžský trůn usedl nový král. O něm tu bude řeč. Jeho příběh vyvydal na román. Budeme ten román vyprávět. Před závorku vytknu, že ačkoliv se jmenuje, a teď pozor, Norodom Sihamoni, nebo Sihamoni, ano. Narodil se v Kambodži, tak v čase, kdy ho s celou rodinou rudí Khmerové věznili, si ve sprše tajně zpíval české lidové písně a citoval pasáže z Babičky Boženy Němcové. Je to tak? Šílený. Tu knihu mu mimo jiné Polpotovci mezi jinými knihami českými taky spálili. A možná udělají dobře, ta knížka je úplně strašná. Ani já ji nemám ráda. Tak. Pavlušo, už teď to musí působit, že jsem se to celé vymyslela, ale takový člověk skutečně chodí po zemi a je už 20 let králem Kambodži. Je. Dostal se do Čech, chodil tady do základní školy, naučil se česky, jak později dobře uvidíme. Dokonce, když se vrátil do Kambodži, tak mluvil česky líp než khmersky. A do dneška je v češtině jako doma. Zažil nejšílenější kapitoly kambodžských dějin a zatímco, a to je vlastně zajímavý ten příběh, ten je zvláštní tím, že zatímco většina z našich dosavadních hrdinů nebo padouchů se o svoji pozici prali, tenhle chlápek si tak tomu přišel tak trošku vlastně jako slepý kousek. To je vlastně to na tom to nejsmutnější, o tom tady bude řeč. Jak tedy přišel k titulu, a teď to budu číst, ale neumím khmersky, to bychom se měli na úvod přiznat, že jsme se snažili zjistit, jak se ta jména správně vyslovují. Samozřejmě Česká televize to dělá nějak, BBC nějak jinak. Tak. A pak tady máme, to je oříšek, já to přečtu tak, jak to leží. Jo? To znamená khmersky dostal titul Preah Karuna, Preah Bat, Samdech Preah Baromnet. Tak, no mně to přišlo jako z Gulliverových cest, jako jak tam měli tituly ty lidi nalapučeno. Každopádně jeho otec, tím asi začneme, protože ten je pro jeho život naprosto určující a jmenoval se Norodom Sihanouk a toho starší generace možná budou znát, protože to byl fakt člověk, který na rozdíl teda od současného krále, tanečníka, jemného člověka, byl poměrně ranař. Byl to chlápek, který se narodil v říjnu roku 1922, mimochodem studoval ve Vietnamu, protože tehdy ještě kvalitní školy v Kambodži vůbec nebyly, což je taky jako zvláštní. V roce 1941 už s podporou Francie, to znamená, že mu bylo kolik? 19 let. Se stal novým králem a vlastně začal svým způsobem určovat směr své země. A to do té míry, že v roce 1955 v podstatě jako jeden z mála králů v dějinách snad lidstva se vzdal toho titulu a stal se fakticky premiérem. Víš, to znamená, vykašlal se na to mít tu korunu a mít ty velikánský trůny a stal se prostě premiérem. Proč? Proto, aby ovlivňoval politiku přímo. Takže potom postupně probíhaly různý peripetie, svým způsobem nejdřív ho svrhnul pravicový generál Lon Nol, potom už přišli ty slavní rudí Khmerové, kteří ovlivnili i život našeho pozdějšího hrdiny. Jinak teda král Sihanouk hrál velmi zvláštní roli s Polpotovci. Já nevím, jestli mám připomenout teď, co jsou ty Polpotovci zač. Možná, že to by asi odpovídalo s tou věcí. Je to naprosto nejstrašlivější epizoda, jedna z nejstrašlivějších epizod, jako nejenom Kambodži, ale vlastně všech snad 70. let. Dostali se k moci v roce tuším 75 a Vietnamci je vyhnali v roce 79. V té době se děly neskutečné věci v Kambodži. Každý, kdo měl brýle, byl považován za imperialistu a byl zabit. Zrušila se města. To znamená, ty lidi odcházeli z měst, museli odejít do zemědělských komun,
kde lidi naprosto neschopný podobné práce pěstovali prostě rýži a jako vraceli se k tomu zemědělskému životu, k tomu vlastně idylickému. O co šlo? Šlo o naprosto bizarní maoistický experiment. To znamená, rudí Khmerové tvrdili, že je třeba se vrátit zpátky k tomu zemědělskému způsobu života a odvrhnout všechny vlastnické vztahy, odvrhnout všechny prostě západní a jiný zkaženosti. Takže, kdo jste viděli třeba film Killing Fields, byla tam výborná k tomu i hudba, nebo prostě další, o tom byly natočených spousta filmů. Já třeba, když jsem byl v Kambodži, tak jsem se byl podívat v té pověstné mučírně, Tuol Sleng, kde prostě trápili prostě ty lidi naprosto drsným způsobem. Takže v tu dobu on byl vlastně, jeho táta byl zároveň tím králem. Je potřeba říct, jak si naznačil, on se s těmi polpotovci velmi potýkal, dokonce ta rodina jeho byla v domácím vězení na 3 roky, k tomu všemu se dostaneme v průběhu. Tenhle člověk, jeho tatínek, chtěl být šéfem, chtěl to držet v rukou, na rozdíl od syna, tak to je. Tak to je, naprosto zjevně a nebýt jeho matky, teď už se bavím o našem hrdinovi, o československém tanečníkovi a muži, o kterém všichni v Kambodži vědí, že jim nedá syna, protože nebude mít nikdy žádnou manželku, protože se, jak říkal jeho otec, chová k ženám jako k sestrám nebo jako k přítelkyním. Takže tento Norodom Sihanouk se opravdu pral o moc a dokonce se k ní potom v 90. letech znovu vrátil. Pořád mluvíme o tatínkovi. Ano. Tady bych ale dodala, že ty avizuješ, že budeme mluvit o kambodžském králi, který vlastně umí mnohem líp česky než kmersky, jsem někde četla, a je tanečník vystudovaný tady v Česku, k čemuž se dostaneme, ale že i tenhle tatínek, který měl ty mimořádné politické ambice od útlého mládí, psal poezii, prózu, věnoval se hudbě, režíroval několik filmů. To je nejhorší. To je stejně jako třeba Kadáfi, nebo Kim, nebo tyhle lidi. Kadáfi, ten taky napsal nějaký snad divadelní hry, nebo knížky určitě. Ale Kim, že jo, prostě to je, u těch lidí je to taková, on podle mě to bylo taky tím, že to byl poměrně nový fenomén, ten film, víš, jako, že to byl nový. Já jsem někdy četla, že v rámci takového toho přátelství tehdejšího Československa s Kambodžou musela nějaká delegace dokonce shlédnout nějaký film tady tehdejšího krále, otce chlapíka, o němž mluvíme. To muselo být nádherné. Já jsem tě zkoušel a já jsem našel ty záběry na YouTube a já mám pocit, že ty jsi to totiž nezhlídla celý. Já jsem minimálně hodinu filmu sledoval a jako... Je to síla. No, je to hlavně jiná kulturní zkušenost a řekl bych jiná kulturní východiska. Tak. Přesto se stále usmíváš. Pojďme k mamince. To je takový zase... bod, ta maminka musela být překrásná, ona byla miss. Samozřejmě. A tam si jí teda... Narodila se v roce 36. Že tam si jí Norodom Sihanouk vybral. Protože k tomu jsou přece dobré miss, ne? Nebo respektive soutěže krásy, aby tam chodili různí králové, Kadirovové. Předávali ty, jak se tomu říká? Šerpy. Předávali ty šerpy a nakonec si je vzali za manželku. Ona hlavně byla ale jako asi poměrně intrikánka, nebo mimochodem měla podobně jako její manžel, nikoli jako její syn, o kterém se budeme bavit, tak pak měla tak na branku, jako fest. Navíc ona neměla jenom asijský původ, její táta byl bankéř a tady se píše, že nevěděl jsem, že korsického, ale i francouzského a italského původu a působil ve Vietnamu, což bylo tehdy jaksi takový centrum pro Kambodžu, jak jsme se dozvěděli kvůli vzdělání a podobně. A byla to taková fakt baba, která celkem celý život šla kolem moci, jakože o to opravdu jako celkem bojovala. Mimochodem dneska myslím, že ještě žije určitě. A vypadá trošku jako nedávno zesnulá královna Alžběta. I se tak možná trošku stylizuje. Jakkoliv teda moc příliš nemá, jo, ona. Ale... Tak ona měla takové ty funkce čestné, nicméně asi měla dlouhé prsty, že jo? Ona byla prezidentkou Kambodžského červeného kříže,
Její příbuzní byli obviněni z korupce, dělala, že nic. Přesně tak. Dokonce podporovala hazard, což bylo vtipný, když potom došlo k jednomu z těch pučů, abych to lidem nekomplikoval, tak oni jako rituálně pálili její podobizny. Protože to trošku by to připomíná příběh manželky Benjamina Netanyahua, protože pak, když byli v KLDR, což je taky zajímavá epizodka, tak tam měla jako host Kim Ir-sena palác s 60 pokoji. Ono to zní složitě, ale já bych to zkrátil spíš pro posluchače, protože tam ty zákruty jsou komplikovaný, ale v zásadě to byla silná žena, která vždycky hrála důležitou roli a ona vlastně prosadila, že její synové, jeden z jejich synů, se dostane na trůn. Že to byl zrovna náš československý tanečník, budeme mu tak říkat, protože to je pro něj nejlepší, jako, a teď to nemyslím vůbec zle. Jako, nekazíme mu jméno. Vůbec, ale hlavně je to opravdu jako pravda. Ale on hlavně chtěl být tanečník. Právě. Takže, jestli něco chtěl, což je z toho zjevné, chtěl být tanečník, a to se mu nepovedlo. Protože jeho máma zařídila, že se stal králem. De facto takhle to je. Zároveň ale je potřeba říct, že tam se psaly ještě jiné věci. Psala se jiná dramata. V 76. roce celou tu rodinu zavřeli do domácího vězení. Byli podrobeni převýchovnému programu. 18 členů rozšířené královské rodiny tenkrát zemřelo. To byli ti Rudý Khmerové, jo? Tam se vracíme zpátky k té genocidě, která je fakt neuvěřitelná. Pokud někdo z vás chce, podívejte se na to z těch filmových děl. Dokonce natočila Angelina Jolie jeden film o této epizodě. Další se jmenoval, byl fakt slavný, The Killing Fields, což opravdu existuje. To jsou prostě celý jako velký pohřebiště plný lebek, kde jsou prostě ty lidi pohřbený. Pokud někdo z vás se dostane do Kambodži, vždycky budete konfrontovaný s tím, že k tomu neuvěřitelnou epizodou, kdy prostě zemřelo, já nevím, já už to nepamatuju, strašně možná až 1/3 lidí prostě všech Kambodžanů. Během 4 nebo 5 let, jo, naprosto bláznivý. Když se vrátím ještě k té mamince, tak ono se spekulovalo, že možná ona bude tou královnou, že by syna spasila a ten mohl dál tančit. To se nestalo, víš proč? No, protože na to asi není ještě země připravená úplně, no. Tak dostala tanečníka, ona by ta královna možná byla lepší, ale nakonec se to nestalo a nakonec podle mě i jako celá ta královská rodina se dohodla na tom, že to bude ten No, ale já se dál budu ptát vlastně proč, protože tam je jeden z jeho bratrů, jediný vlastní bratr, jestli jsem to pochopila z těch mnoha. Ano. Má nějakých 12 sourozenců. Ano, možná 14 dokonce. Možná 14 a tenhle ten brácha je vlastní Norodom Narendrapong. Ano. Narendrapong. Neměl to být on? Měl, ale umřel v roce 2003 na infarkt. A ve Francii, proč ve Francii, proč se pořád točíme kolem Francie, je, že Kambodža byla podobně jako zbytek Indočíny, nebo další země Indočíny byla francouzskou kolonií a proto vlastně i král tanečník se potom v Čechách učil nejenom česky, ale i francouzsky. Prostě kvůli tomu, že to v té zemi je tradice. Ty to tam pořád vracíš a je pravda, že ten film by klidně mohl začínat momentem, kdy to malé dítě v roce 62 přijelo studovat do Prahy. Já to vidím, jak přijíždí s tím kufírkem, bez rodičů a ubytují ho na kambodžské ambasádě. Ale proč on vlastně přijel? Tam má příběh. Tam se napsalo krásnému Tondovi. Je to tak? Ano, krásným Tondou. Myslíme pana prezidenta Antonína Novotného. Mého jmenovce. Já jsem dokonce, je to naprosto absurdní, protože jméno Novotný patří k nejrozšířenějším v Čechách, ale 2krát v životě se mi stalo, že se mi někdo zeptal, jestli nejsem příbuzný s Antonínem Novotným. No, on byl krásný prej. A já jsem byl fešák. Já jsem taky krásný. Nebyl úplně chytrý, ale. Byl právě, proto se mu říkalo hezký Tonda, nebo krásný Tonda, protože to byla jeho taková jako očividná kvalita a jedna z posledních. Dobře, ale je třeba říct pravdu, já jsem nejenom krásný, ale i chytrý. No právě, tak proto možná si mysleli, že se to nějak posunulo. Každopádně v roce 62 prý byla československá ambasáda, respektive československá diplomacie jediná, která reagovala už tehdy na to, že Kambodža žádala pro svého prince taneční vzdělání, respektive umělecké vzdělání, ale hlavně to taneční. Což je zvláštní, protože tehdy šlo opravdu o kluka, který nastoupil zároveň do 3. třídy základní školy, jak se tehdy říkalo ZDŠ, tuším. ZDŠ, ale jako mně přijde zábavná ta představa, že ten tatínek král v Kambodži píše ten dopis Antonínu Novotnému, prosím vás, kluk by chtěl tančit a vlastně nikdo mi neodpověděl, jestli by tančit mohl, nemohl by tančit u vás
za socíku tam u vás? Takhle je to, ale opravdu bylo. On ten dopis fakt takhle poslal a tohle se reálně stalo. A tudíž prostě milý chlapec zbal kufřík a odjel do školy v Majakovské ulici. V Majakovské ulici jde z Peleova a já bych chtěla říct, že mě se chce ještě teď brečet, když si to představím, jak to malé dítě tady samo bez těch rodičů, ale pojďme si pustit video, kterém vystupuje, protože to malé dítě se zároveň stalo jakousi celebritou. Bez pochyby. Která pak různým způsobem vstupovala i do našeho veřejného povědomí. Tak pojďme si pustit to video, jak to celé bylo. A to je on. A tam je důležité, že on se vlastně naučil strašně rychle číst česky. Jo. On jako opravdu byl talentovaný. A později tam potom uvidíme, jak si jde pro vysvědčení. Tohle už myslím, že on čte, viď? Takže kdo nás teď posloucháte, vidíme malého rozkošného chlapečka. Tady paní učitelka už mu dává vysvědčení. Tak. Myslím, že seděl v první lavici. Samý biče, měl samý jedničky, no. A já už jsem úplně mentálně vrátila na tu základní školu. No, ale hrozná zkušenost. Ale za mě už teda byly barevný nebo nebyly? Byla barevná televize nebo ne, když jsem byl malý? Za tebe už byla barevná televize, myslím si. Takže mě by tak a tady máme napsáno Narodum Sianok. Tam fakt jako já říkám, vy to nevidíte všichni, ale tam je vysvědčení. My vám to dáme když tak na Facebook někam, nebo se podívejte. Jo. Tam je vysvědčení a tam je napsáno normálně pod tím znakem je napsáno, a teď nevím, jestli Sihamony Norodom nebo obráceně, ale je to tam napsaný. No. Tak to byl chlapeček v základní škole Majakovské ulici, nyní Peleova, na Praze 6. On v té době, kdy byl na té základce, tak už zřejmě nějak jako ten tanec piloval, jestli se nepletu, protože potom vystupoval i v televizi. Ano, v televizní inscenaci opery Brundibár, to bych chtěla říct. To je ale slavná, to je taková ta, co byla inscenovaná v getu v Terezíně, kde se vlastně židovský děti, aby se jako nezbláznili v tom getu, tak to tam nastudovali a je to taková strašně dojemná jako historie kolem tohohle z toho celého představení. A proto se to vlastně zpracovalo, zinscenovalo celý znova a do dneška se to občas hraje. Je to víceméně taková dětská, co jsem tak viděl, tak je to taková dětská hra. Protože Brundibár je tuším nějaký čmelák nebo něco takového, nebo ne? No, nějaký čmelák. Mimochodem. A mimochodem, a to je fakt je to dojemný a zase na Google vám to tam hodím, nebo na naší adrese. Jak jsem říkala, ten chlapec se stal, myslím si, jednou z částí té komunistické propagandy v té době, bezesporu. Jo? Ale zároveň takový 60kový propagandy. No, ale chci říct, že zároveň to jako bouralo ty stereotypy v době, kdy tady šlechta byla něco, co prostě sem vůbec nepatřilo, co jsme neakceptovali. A najednou si sem přivezeme prince, říkáme mu Malý princ, dokonce o něm točíme dokumenty a necháváme ho hrát v televizi. Přesně Není tak. to zvláštní případ? Podle mě to byly 60. Podle mě to bylo možný jenom v 60. letech. Víš, jako, že tehdy se vlastně ten svět otevíral. A on přece nebyl úplně jako teda ze socialistické země, on byl z neutrální, řekněme, ale zároveň to nebyl prostě jako z kapitalistický, zlý, vošklivý země. Takže on to byl vlastně takové jako otevření se tomu světu. Navíc on třeba mimochodem i tady se učil francouzsky. Jo, že neučil se jenom česky a nechodil jenom do té základní školy, ale učil se francouzsky, kromě teda samozřejmě toho, že chodil odmala na balet a potom pokračoval na konzervatoř, k čemu se dostaneme, ale jakože vlastně on tady měl i takový lehce buržoázní nebo šlechtický život. Žil na ambasádě dlouho, víš, jakože... Než ho vykopli z té ambasády a musel jít bydlet ke svojí učitelce ze střední nebo ze základky. Malý princ, odkud přicházíš, človíčku, kde je tvé doma? To bylo motto dokumentu Vladimíra Síse, který o něm natočil v roce 67, jmenovalo se to Jiný malý princ. Tak toho jsem si zrovna kousek pustil. No, protože tak on se inspiroval s tou slavnou knihou Antona de Saint-Exupéry, kterou jsme asi četli v dětství všichni, nebo spíš prohlíželi, a taky tam jsou písmenka vlastně, víš, ale já vím, já nejsem tak blbej, ale
Já si tam vybavuju spíš ty obrázky, jak je na tom vždycky na tý... Zajímavé se začít Antonín Novotný, třeba Malého prince. A já myslím, že není tam moc písmenek. Ten spíš Malýho Bobše, ne? Malýho Bobše. A tam bylo hodně písmenek. Pamatuješ Malý Bobeš? No jo, ale hlavně Malý Bobeš, když byl malý Antonín Novotný malý, tak ještě podle mě Malý Bobeš nebyl v Osnovách, ale jako zaplať Bůh, no. Zaplať Bůh, že byl všech našich? Ne. Já na to nikdy nezapomenu, tak tlustou knihu jsem už snad nikdy potom nepřečetla. A já jsem to možná nepřečetla ani tehdy. No, my jsme museli. Tak dobře. Pojďme dál. Učitelka Naděžda Sobotková, to je jako důležitá figura v jeho životě. Kdykoliv se sem vrátil, ať už jako král, či jinak, tak nikdy nezapomněl na tyhle ty učitelky. Možná tam nějaká z nich na tom videu vystupuje, kterou taky oslavil. A ona o něm mluví a říká, byl to exotický žák, ale mně ani dětem to nějak nepřišlo. Byl nadaný, přišel, postavil se k tyči a bylo to. To znamená, Naděžda Sobotková už ho učila tančit a měla pocit, že to je ten pravý pro tanec. A dokonce si myslím, že měla pravdu, ne? Že to byl ten pravý pro tanec, protože on potom studoval konzervatoř, pak se k tomu dostaneme. Akademii muzických umění vystudoval. To asi neudělá každý. Já teda samozřejmě jsem nejlepší tanečník, jsem nejlepší ve všem, ale... Teď jsme byli lyžovat, to se potvrdilo, ano. Ne, fakt nejsem, jo. Ale představuju si, že to neměl přece z protekce, ne? Že by vystudoval jako tanec. To se mě neptej, jako myslím si, že trošku to měl z protekce dostat se na AMU, možná byl... Vůbec nevím. Ale třeba to byl strašně nadaný člověk, to my nevíme a už teď málo tančí, takže to už neověříme. V každém případě, jak to život píše, tak studoval tady i v 68. Ještě i dlouho potom a v 68. demonstroval tady se studenty proti okupaci Československa. Tak aby ne, tak chodil do školy, víš co, měl tady kamarády, už česky už uměl výborně, tak prostě šel, no. Já si myslím, že mu to ani nějak neuškodilo doma. Teda. No ale o 2 roky později ho právě vykopli z té kambodžské ambasády, protože přišel převrat v Kambodži. To jsme už zmiňovali, to byl Lon Nol. No ale zasaďme to do kontextu. Ano. Bydlím tady na ambasádě, starej se o mě, jsem tu bez rodičů už pár let. Kolik? 8 let už jsem tady. 8 let bydlím na ambasádě a najednou přijde, řeknou, tak pardon, u vás došlo k převratu, ty se někam odstěhuj, šel bydlet k té učitelce, k ředitelce. Ředitelce své první základní 9leté školy šel bydlet. Přesně. To se potom taky vždycky potkává. My tady máme někde to jméno. A vždycky ho zapomenu, takový jako obyčejný. No, ona o něm mluvila v nějakých těch dokumentech do novin, stejně tak jako právě paní Sobotková Naděžda, která ho učila tančit. On žil tady v Praze s námi až do roku 1975, kdy ukončil svoje studia na Akademii muzických umění, to znamená strávil tu dlouhých 13 let, z toho 5 let bydlel u té ředitelky své základní školy. Jen tedy připomínám, a to samozřejmě z toho vyplývá, on opravdu už příliš nevěděl, co se děje doma. Čo? Protože během toho, co on byl, co jako odjel, tak se doma prostě stala spousta věcí. Jo. Mimochodem z toho taky vyplývá, že s ním někdo příliš nepočítal na ten trůn. Víš, jakože ho nechali samozřejmě venku tančit, demonstrovat, chodit do uměleckých škol, ale král, který má vládnout, se připravuje trochu jinak. Jo. V každém případě král byl připraven tanečně a v roce 75 se vydal krátce po té promoci na Akademii muzických umění chybně do polpotovské Kambodži a tam na něj šli poměrně z hurta. Přesně tak. Tam ho okamžitě, tam je to trochu nejasný, jak to tam probíhalo jako úplně přesně, ale šlo o to, že tehdy už byli polpotovci nebo Rudí Khmerové naprosto u moci, to znamená, už vylidnili města, sám si Hamony musel do skupiny k práci na rýžových polích, chodil v takových těch maoistických, takových těch, víš, těch plandavých černých kalhotách, trochu jako má Kimové v Koreji, takový ten měl takovou tu halenu, dostávali jídlo jenom 2krát denně, potom se říká, že podle některých zdrojů, když byl v domácím vězení s rodičema, kam se dostal teda vlastně potom z těch komun nějakých, tak dokonce dávali snad jídlo jenom 2krát týdně a oni se museli sami pěstovat. Jo? Představ si, že královská rodina, tam je někde schovaná zašitá v tom paláci, tam je hlídají a sami tam chodí prostě si okopávat s motyčkou. No protože ty Khmerové měli takovou ideologii, oni říkali prostě
prostě my jsme jako vlastně ultrakomunisti nebo komunisti, my chceme zpátky ty lidi vrátit do těch komun, aby si jako sami vlastníma rukama vypěstovali, aby tam nikdo nikoho nevykořisťoval. No a král tanečník Norodom Sihamuni tam pěkně prostě klepal. To ještě nebyl král. Jo, budoucí král, budoucí král, ale králka taky kopal. Král taky kopal. Nevím, jestli kopal král, ale taky kopala, všichni kopali. A otázka je, kolik dokázali si vypěstovat. Jako rozhodně nepřibrali. Ti lidé vypadají na těch dobových fotografiích, že skutečně ne. Říkáš to krásně. Nevím, jestli král a královna kopali. Rozhodně kopali princové a jejich příbuzní a podobní lidi. Jemu se podařilo dostat ještě jednou do Česka právě z této situace, což je zvláštní. Dovolili mu vycestovat právě na promoci té zpětné návštěvy Československa. A z Prahy odcestoval do KLDR, kam se mezi tím přesunul jeho tatínek s maminkou na pozvání Kim Ir-sena. Toho mimochodem musíme určitě jednou udělat, protože to je skutečně důležitá mimořádný padouch, všech padouchů futrál. No. Takže Kim Ir-sen je tam hostil. Zvláštní přátelství. No a vlastně... Abych to nechtěl komplikovat, v zásadě ale platí, že Rudí Khmerové, to znamená Kambodžani komunisti, byli víceméně nepřátelé vietnamských komunistů, ale třeba zrovna s KLDR měli vztah dobrý. Jo, že my si představujeme, že všichni asijský komunisti táhli za jeden provaz. Není to tak. Jo, prostě i v rámci těch komunistických zemí v Asii existovaly různé animozity a takhle mezi sebou si právě tady ty kambodžského krále pinkali, takže on potom byl i chvilku v Číně a podobně, ale tam je spíš zajímavý, co se mu dělo, že jo, v tom domácím vězení, jak on to prožíval, že jo. Než ta politika velká. To tady budu citovat z iDnes. Napsali v roce 2004. Sihamoni čelil nesnesitelnému duševnímu vypětí mimo jiné i tím, že si ve sprše tajně zpíval české lidové písně. Rudí Khmerovému totiž spálili i všechny české knihy, včetně babičky Boženy Němcové, která na něj prý silně zapůsobila. Přesto mohl hovořit o štěstí. Unikl totiž osudu 5 sourozenců, které Rudí Khmerové zabili, stejně jako 2 miliony dalších Kambodžanů. Těsně před vietnamskou invazí uprchl do Číny, kde krátce pomáhal otci jako tajemník. No a pak tam právě píše Julio Geldres, který je takový trošku historik toho kambodžského dvora, byť to je tuším Chilan, nebo z Latinské Ameriky. A on tam říká, že Sihamoni i jeho nejbližší žili v každodenním strachu o život. Nesměli se s někým stýkat, neměli žádný personál, dostávali jídlo jenom rejži a ryby, čímž se myslí, že to je chudý. To nebylo jako, že by si tam debužírovali nějaký lososy. No a to právě bylo 2krát týdně. Že? Přesně. A taky si to museli sami pěstovat. No. Takže jako on jako král opravdu bylo nahoru dolů, jako prostě cestoval světem. Už teď to jenom zhrnu. On opravdu jako dítě chodil jako malej do licea, královský princátko, pak odešel do základní školy na Prahy 6, pak byl u Rudých Khmerů, kopal tam někde motikou, pak prostě se dostal do KLDR, do dalšího divného státu, no a teď prostě potom prostě... A pak už, když to vypadalo, tak osvobození našel v Číně na nějaký čas, to je potřeba říct. A pak se dostal do Francie, kde konečně tancoval, no. A to je taková hezká kapitola. Tam se ovšem dostal až po těch letech utrpení někdy v roce 81. Jo, tak nějak. A tam zůstal šťastných 20 let. Tedy já si představuji, že tam musel být ten člověk šťastný, protože půl roku tam byl jako řadový buddhistický mnich v klášteře. Víš proč? Bavili jsme se o tom v mnoha případech. Je to povinnost těch králů. A vlastně i u spousta důležitých lidí v Thajsku nebo v tom regionu odcházíš na půl roku do řádu a aby se tak jako trošku dostala, jak se tomu říká, jasně, no, ale myslím, že tam si musel po tom domácím vězení třeba odfrknout, jako vysloveně v tom buddhistickém klášteře. No a pak po půl roce vyšel ven a založil školu a taneční skupinu Ballet Deva. Jako Deva, no. A já tady mám napsáno konečně, to jsem tam napsala já. Konečně 3 vykřičníky. Po přesídlení do Francie působil také jako profesor klasického tance a založil vlastní taneční soubor. Byl choreografem jejich vystoupení, natočil 2 filmy, jejichž tématem je tanec, píše Khmer Times. Jo, to jsou takový anglicky psaný noviny, který píší o Kambodži. No,
To říkám, to muselo být totálně happy, to je pravda, to prostě muselo být... To bylo, já mu to přeju, tohle je šťastná část toho příběhu, protože pak se to zase zvrtlo. Po 10 letech svobody, nebo 20 štěstí, naplnění bác a řekli, tak pojď do politiky. No. Je potřeba říct, že ale to bylo po 10 letech ve Francii už se angažoval v UNESCO, v 93. se stal velvyslancem Kambodže při UNESCO v Paříži. No, v 93. se vrátil ten jeho tatínek po tom utrpení tady zpátky na trůn a v roce 94, nech mě to doříct, získal skutečně ten titul prince. My jsme mu tady mimochodem říkali princ od té doby, co vystoupil z letadla, ale teprve v roce 94 získal oficiálně ten titul a pro něj to muselo být zdvižený prst, říkal si určitě, tohle není dobrý, to se zvrtne a taky se to zvrtlo. On dostal titul toho prince, který zřejmě nastoupí na trůn. Tehdy už jako tušil, on dostal ten titul, já jsem to tady nebudeme rozepisovat, nemusíme vysvětlovat, ale vlastně už něco jako, to není úplně korunní princ, ale něco takového, že už se přiblížil tomu trůnu. On teda tehdy ještě v Kambodži žít nemusel. Ale už tak jako tušil, přesně jak říkáš, zdržený pist, už jako tušil, že to jako začíná být blbý. No a v roce 2004, to znamená opravdu jako po 81, po 20 letech. Po 20 letech svobody, štěstí a protančil se Paříží, co si můžeš víc přát. Přesně. Se musel vrátit do Kambodži a stal se králem. On byl zvolen jako králem. No, to můžeš mi to vysvětlit? No, já to úplně přesně netuším, jak to funguje totálně, ale je to tak, že tam to funguje tak, že nějakým způsobem se ta země usnese na tom, kdo to nakonec bude. Není to úplně klasická volba jako v parlamentu, tak to není. Je to model, protože těch lidí jakoby může být na trůn přijít víc. Myslím, že tam není úplně totální primogenitura a nakonec prostě díky jeho matce a všem prostě se dostal na ten trůn po určitým vyjednávání. No takhle, tady by si to zasloužilo minutu ticha, protože svoboda skončila legrace. Nicméně má jako král na co vzpomínat, na šťastná léta v Československu a šťastná léta v Paříži. Mimochodem, tohle je jediný král, který má čestné občanství hlavního města Prahy, tak. Ten se má. No. To jsem ti chtěla říct hlavně. No. A vždycky, když jsem přijel 2006, tady byl 2010, pak možná ještě nevím, tak on vždycky přijede, je to takový, ty zprávy jsou takový, že on vždycky se objímá s těma učitelkama, povídá si s nima, že ho tady potkal v roce 2006, jsem si tady ČTK napsala, Česká tisková kancelář, potkal Janu Šimkovou, dceru jednoho z bývalých profesorů, to je právě jedna z těch paní, která ho učila francouzštinu, ale snad táta tý Jany Šimkový byl nějaký jiný učitel, myslím, že tance nějakýho. Pardon, teď to vůbec nechci zlehčovat, paní Šimková promine, ale jo, že jsou to, vždycky on, když přijede, tak se vlastně nejedná o velkých zakázkách, nejedná se o nákupu stíhaček, žádný nevyrábíme, jo, ale nejedná se o obchodu a podobných věcech, jedná se víceméně... Jedná se o to, že převezme čestný doktorát na Pražské akademii muzických umění v tanci. Svoji učitelku z konzervatoře pozval do Kambodži. No, co tím chceme říct, nebo co tím říkáme? No, že má hluboký vztah k nám. Takhle to je a upřímně, kolik na světě máme králů, kteří mají k nám takový vztah? Asi žádný už. No právě. Ale... A taky žádný král podle mě na světě neumí česky. No, to myslím, že neumí česky a on umí česky skvěle. Prý, jak jsem říkala už na začátku, líp než ten jejich jazyk. Ten já taky neumím, tu kmerčinu. Otázka jak dneska, ale... Ještě docela slušně francouzsky, ale češtinu mrzká. A je spíš prostě problém v tom, a to je taky třeba říct, že on víceméně politický vliv prostě moc nemá. No. On jako... zatímco, a teď se vrátíme obloukem k jeho otci, ten král byl a tu moc si jako... tu se prál a tu moc se snažil si jako získat. Tak Norodom Sihamoni, ten nynější kambodžský král, to prostě nedokázal. Musím říct, že jsme se vážně poctivě snažili zjistit, jak se správně vyslovují ta jména a ty tituly, ale každý to říká jinak, tak proto tady já pořád se tomu vyhybám a říkáme král tanečník. Král tanečník je nejlepší, to jako král rybář, taky král tanečník. Král tanečník dodnes čte recenze českých divadel, sleduje záznamy baletů a oper.
Jo, no vidíš tady Český rozhlas v roce 2016. Dodnes mluví král lépe česky a francouzsky než kmersky, ale lidé ho tu mají rádi, citují nějakého Kambodžana. Tak. Jak se tam chová k němu ten národ? Respekt, mají od něj nějaká očekávání? No, příliš ne, on pro ně symbolizuje opravdu krále, čili král tanečník, který mu tak říkáme, vykonává obřady, ty jsou důležitý z společenského i náboženského hlediska, třeba dokonce ty obřady zajišťují úrodu v Kambodži a podobně. Na druhou stranu všichni vědí, že politicky hraje druhé, třetí a možná až páté housle. Kdo hraje ty první? Ten člověk se jmenuje Hun Sen. Je to úplný opak jeho, jestli někdy by se měl natočit film, který byl třeba jako Mozart nebo Salieri a podobně, tak je to tohle. To je úplně jeho opak, zatímco prostě jemný, laskavý, velmi pravděpodobně, jak to říct, prostě člověk, který dává přednost společnosti mužů než žen. Je to člověk, který, mluvím o králi tanečníkovi, který víceméně se nikam nedere, tak jeho přesným opakem je Hun Sen. Přesným opakem. Je to venkován, tvrdý člověk, který byl součástí partizánského odboje proti pravicové vládě. Byl několikrát raněn, přišel o oko, pak se dal za vlády Rudých Khmerů do jejich bojůvek, velel ale tomu východnímu, tomu provietnamskému bloku, já to nechci komplikovat, ale každopádně si představte chlápka, který místo, aby studoval gymnázium, na který ale měl a byl talentovaný, šel bojovat jako partizán, dal se k Rudým Khmerům, ve vnitrostranickém boji se přidal na stranu Vietnamu a v roce 78, respektive 79, smetl Rudý Khmery a od té doby se fakticky vládl Kambodži, protože v roce 1985 už se stal premiérem. Pořád se bavíme o člověku jménem Hun Sen a dokonce letos předal vládu svému synovi. Takže paralelní dynastie. Přesně tak. Jak spolu si vycházejí? Jak může spolu vycházet rváč a boxer, to znamená Hun Sen, s králem tanečníkem, laskavým a jemným chlápkem, který miluje ženy jako své sestry. Jak říkal jeho otec. Což je věc, nevím, jak se k tomu staví v Kambodži. V každém případě řeší všichni, že velmi pravděpodobně tedy je to gay. Oni to všichni vědí. To vědí přímo. Já myslím, že se spekuluje, protože to, že se někdo neožení Pavlušovi, tak to neznamená nutně, že to takhle je. Nicméně on vykazuje ty známky. Proč? Protože je tanečník, protože se to tak jako předsudečně má. Pravděpodobně, no. To je těžký, no. Tady prostě oni to říkají, že jo. I mainstreamoví novináři při panovníkově popisu používají fráze jako uvozovky celoživotní starý mládenec nebo tak. To se píše v místních asijských novinách. Nejsem si jistý tím, že by tam existovala nějaká konkrétní kauza, že by ho chytli třeba s nějakým jiným pánem v intimní pozici. To si myslím, že neexistuje. Tak vyšly tam nějaké pornografické fotografie, to se pak všechno rozptýlilo. Dobře, ale tam měl jako naroubovanou hlavu, to bylo celkem jasně, to bylo byl celkem jasný fake a dokonce ta kambodžská vláda naprosto formálně zahájila vyšetřování těch lidí, co tu fotku měli vytvořit, jo. Nevím, jak to dopadlo, jestli někoho z nich zatkli, ale jistý je, že je to, čemu se říká veřejný tajemství. A i já, když jsem byl v Kambodži a bavil jsem se s ním o tom s těma lidma, tak oni říkali, no, jako fajn, všechno v pořádku, dobrý chlápek, nebo nicméně jako to, OK, ale my víme, že od něj následníka mít nebudeme. To se chci zeptat, jak to bude s následnictvím? Po jeho příbuzných. To prostě, oni už všichni tuší, že od něj to nebude, ale taky všichni vědí, že kdyby ten nový král se pustil do politiky podobně jakoby Norodom Sihanouk, tak by ta monarchie mohla skončit, protože ty tvrdý kluci, co jsou u moci, by prostě řekli, hele, král tanečník nám vyhovoval, protože byl slabý politicky i společensky. Prostě byl zalezlej v tom, že to hodně přeženu ošklivě. A to pozor, já ke králi tanečníkovi mám všechny možné sympatie. Ale pokud by nastoupil nějaký sekáč, to znamená někdo, kdo by se pokoušel z toho královského paláce tu politiku určovat, tak si myslím, že s ním ty politici prostě zametou a řeknou, hele, budeme republika, víte co.
Tanečník na král, budu citovat stanici NBC, v roce 2011 zveřejnila následující: král Norodom Šihamony sice je dědicem královské linie staré zřejmě až 2000 let, dokonce i podle svých přátel, ale patří spíše na uměleckou scénu v Evropě, kde býval tanečníkem. Podle nich se nehodí pro drsnou místy špinavou politiku ve své vlasti, stal se obrazně řečeno vězněm ve svém vlastním paláci. Ale Hun Sen, ten chlap, o kterém jsme se tady zmínili, to je opravdu ostrý, drsnej a vlastně zlej chlap. Jako. To je fakt tvrdý typ. Jako. Ten se s nikým jako nemaže. Jenom ale, abych neměl předsudky. A prostě Alexandr Veliký byl zřejmě taky gay. Jako. To prostě neznamená, aby to neznělo tak, že jsem homofobní a že si myslím, že gayové nemůžou vládnout. Naopak, proč ne? Jako, nebo respektive nemám s tím žádný problém. Ale on je navíc fakt asi jako jemný člověk, který tady zdá se, že s tím nemají problém ani Kambodžané, po čemž jsem se ptala, protože jiný kraj, jiný mrav. Southeast Globe. Jak Šihamony ho vnímá průměrný Kambodžan? Ptá se. Návštěvníci paláce ho popisují jako jemného, vtipného muže, který se ale zdá být poněkud zmaten povinnostmi, které se od něj v jeho roli krále očekávají. Když jsem se v roce 2005 po nejméně roční nepřítomnosti vrátila do Kambodže, můj pravidelný přepravce se mě cestou zeptal, jestli vím, že mají nového krále. Řekla jsem, že vím. Odpověděl mi, že mu je 40 a přesto není ženatý, což u něj vyvolalo takový záchvat smíchu, že málem narazil do protijedoucího obchodníka. Kambodžané jsou podle všeho šťastní, že je vůbec někdo v paláci a že existuje vhodná osoba, která provede nezbytné buddhistické rituály. Neočekávají ale, a ani to nepovažují za vhodnou myšlenku, že by se Šihamony měl zapojit do politiky. Takhle to je? Přesně tak. A jak je na tom Kambodža? Ekonomicky špatně, protože prostě politici vydírají a obohacují se na vlastní účet. No pak mě právě zajímá, jak takový král, tady jemnocitný, na tohle zhlíží, víš? Proto se na to ptám. No, je otázka, jestli vůbec nějak zhlíží na to, no, protože on, když se vydá mimo palác, nebo když se začne do té politiky pouštět, tak právě ho politici obklopili i takovýma jako vlčákama, který ho hlídají. Takže on, když se dostane ven, tak se k němu vlastně ani ty média kolikrát nedostanou. Tady to, co citovala předtím, to byla expertka, která se tam vrací pravidelně a která napsala prostě další takový jako celý monografie o Kambodži a hlavně o kambodžské dynastii, ale ta má jako výjimečný postavení, že se k němu dostane. K němu se prostě tolik lidí nedostane. Kromě tady těch paních učitelek. No. Když je tady, tak to je jiný, jo, ale víš co, to je těžký. No. On prostě je otázka, jestli on je povaha, jestli on by se vůbec dokázal vzepřít prostě těm politikům, jestli jako, nebo to by asi uměla, on jako rozhodně je inteligentní, o tom není žádná, jo. Ale prostě jako politik nebyl vychovávaný a ani to ale zjevně od něj nikdo neočekává. No tak kdyby se snažil, to je otázka, co by se stalo, kdyby se snažil, jestli by se za něj někdo postavil, protože tam byly i monarchistické strany, nebo řekněme strany, které bojovaly proti tomu hunsenovskému levicově provětnamskému populismu, nebo jak to nazvat, takovému fakt ostrýmu. To prostě Kambodža není úplná demokracie, když se tak tváří, tak je to vlastně autokratický stát, kde vládne Hun Sen. Jo. Takže je otázka, co by se stalo, kdyby prostě on se pustil kdyby se král tanečník pustil s jednovokým raubířem do sporu. Jo. Ale prostě král tanečník se k tomu zjevně nechystá. No, je potřeba říct, že on, přestože je králem, se stále věnuje tomu umění, ať už teoreticky či prakticky. On taky v průběhu svého uměleckého života hrál ve filmu, režíroval filmy, psal. Dá se najít spousta jeho stop v uměleckém světě. Je to tak? Znova, jestli na to máte někdo náladu tak a čas eventuálně? Eventuálně čas, tak třeba u nás na Facebooku nebo někde. My vám rádi dáme ty odkazy na kambodžské filmy, které jsou teda jako, říkám, velmi zvláštní. Jeden je o princi, který nastupuje v 18. století na trůn a zlí rádci ho chtějí odstranit, ale on dobrotou svého srdce zvítězí, u toho se hodně zpívá, tancuje na rýžových polích a podobně. Já myslím, že to rozhodně stojí za to. Teď si udělal normálně upoutávku jako blázen. Teď pak My Village at Sunset je to dokonce ještě
režíroval otec krále tanečníka a král tanečník v tom hraje hlavní roli lékaře, který se vrací z Francie jako dobrovolník po roce 91 a nastupuje prostě tam mezi lid a je lékař jako lékař. Jsou to slušný herecký výkony. Že vážně není jako marný jako herec, ale ty jsi to viděl na rozdíl ode mě, tak že bys to nějak okomentoval. Já fakt, je to jako, fakt nejsem filmový cenu kritik. Alfreda Radoka? Já fakt nejsem. To se dává na divadle. Je to takový jako asijský, jo. Co jsem měl možnost vidět v tom regionu filmy, třeba když jsem měl autobusem a musel jsem se na ně koukat, pardon, se omlouvám, jo. Tak oni hrajou divadlo, oni tak jako koukají, víš. To jsem toho Radoka docela trefila. No, že to není jako film u nás takový, jako, že to je takový jako všechno jako stylizovaný. No, tak jsme řekli, jiný kraj, jiný mrav. Přesně tak. Padouch nebo hrdina, Pavlušo? Co myslíš? Mě je ho líto. No právě. Mě je ho líto. Já musím říct, že je to vlastně nešťastný osud, no, tak chtěl tančit, ale tak tam školu a mohl být jako... A tak mohl skončit jako hnojivo tam někde za Rudých Khmerů, víš, jako, že mohl někde umřít a nemusel se dožít ani té éry ve Francii. Já myslím, že je to spíš strašně zajímavý osud a on je jako do jistý míry hrdina v tom, jak se s tím životem popasoval a že vlastně tu roli přijal. On taky mohl jako podle mě teoreticky nějak se vyvázat z toho královského titulu, ale... Já si pořád představu, jak mu zavolali a řekli, tak teď už přijeď, budeš se bohužel muset stát králem. Víš, představuju si ten telefonát. Tady to bude fakt těžký se rozhodnout, jestli Padouch nebo hrdina. No. Ale máš pravdu, že asi že mít s ním soucit, líto je takový, ale jakože s ním mám soucit a že vlastně je pro mě hrdina pro to, jakým způsobem bojuje, aspoň ty boje, který dokáže vybojovat. Teď jsem řekl bojovat 3krát v jedné větě, tak omlouvám se. Taky už to končí. Děkuju. I já děkuju. To byl další díl podcastu Padouch nebo hrdina, který vám přináší platforma Dataran. Jsme rádi, že jste s námi. Díky.